Takže ahoj u mého nového videa a dnešní video bude druhé ze série Back to School a jdeme rovnou na to. Akorát jsem ještě chtěla jako na začátek říct, že teď mám 10 odběratel a ta desítka fakt ještě není moc, ale aspoň je to nějaká ta desítka, takže já za každou desítku budu dělat nějaký speciál. Tohle to má být speciál, ale žádný speciál mě nenapad, takže to je takhle. Tak a jdeme na to. Na první DIY budeme potřebovat jakýkoliv sešit, barevný papír, nůžky, pero, kostičkovaný papír nějaký a takovýhle, on je to podtácek, ale já jsem to použila na tenhle DIY. Tak a tyhle jsme kupovali v IKEA. Jako první si zase, já jsem si vzala černý, teďka už jsem to teda odstřihla a připravila si to a odměřila jsem si to zase, obkreslila jsem si ten sešit na ten černý papír a nalepila. A potom jsem vzala to očičko a takhle jsem toho jenom jakoby dala takhle. A jenom jsem si to otočila a tam obstřihla a nalepila lepidlem. A já jsem to lepidlo nezmínila tady v tom, takže se omlouvám. A potom ten kostičkovaný papír a to je jako štítek na jmenovku. Na další DIY budeme potřebovat zase sešit, jakýkoliv papír. Já jsem použila zelený papír v tomto případě. Zase to mám z IKEA ten korkový podtácek jakoby, nebo cokoliv. A nůžky a pero. A třeba pokud neumíte násobilku nebo cokoliv jiného, tak tady takhle vystřiženou například tu násobilku. A tady takhle jsem to nalepila, ten zelený papír, zase dala jsem to na zelený papír, ten sešit, obkreslila, vystřihla, nalepila. A jenom jsem si tam obstřihla takhle, jakoby vystřihla takhle, že to bylo kulatý a jenom prostě jsem to tam taky nalepila. A ze zádu si tam můžete dát tu malou násobilku a například ještě kousek toho zeleného papíru a podle mě to takhle vypadá moc pěkně. A u tohohle sešitu jsem, myslím, zapomněla zmínit, že tam jsem ještě taky použila takhle ten zelený a tady si ještě něco nalepím, cokoliv mě napadne. Na další DIY budeme potřebovat takovýhle desky. Já už jsem si tady nalepila pejska, akorát naše tiskárna dělá takovýhle divný pruhy, takže to se mi tam moc nelíbí, ale aspoň něco. Bílej papír, nůžky, lepidlo, konečně jsem ho zmínila tady, pero a je to na vás, čím si to rozdobíte a já si tady ještě vemu nějaký věci, ale například jako třeba krepák. Jako první si vemu bílej papír, tužku nebo pero a nůžky. Takže já si to dám takhle a tady si to jakoby takhle udělám čárku, kde mi to končí a jestli bych to chtěla takhle dlouhý nebo abych to prostě jenom zaplnila, je to vážně na vás a můžete použít jakýkoliv papír, nemusí to být jenom bílý. Já jsem zapomněla zmínit, že ten papír má být přeložený, takže takhle to má být a aby tady byla taková kapsička, jakoby vznikla. Tady si to můžete utrhnout anebo odstřihnout. Pak si vemu lepidlo a tady to jakoby takhle slepím. Můžete to udělat klidně tavnou pistolí. A pak už to tady jenom namažu takhle a přilepím. A ta kapsička funguje tak, že si tam dám takhle pero. A když zrovna si třeba zapomenu penál, tak takhle si to pero vyndám. A mám pero. Takže docela výhodný. A nebo si tam můžete dát jenom takhle.
Pak můžete použít klidně i lepící pásku, abyste to takhle jakoby začistili. Já jsem se to takhle ještě oblepila a neříkejte, že to nevypadá hezky. A potom už jsem jenom vzala sešity a ty obaly na to průhledný a takhle jsem tam ty sešity jenom šoupla, protože mám pocit, že se spíš nezničí, protože je to takový, jako když vám na to někdo postaví flašku, která je ze spoda mokrá, tak ten sešit celý nezničí a ty věci, co v tom jsou napsané, tak nemáte navždycky ztracený. Nejlepší je na tom to, že když to máte takhle, když to tam máte takhle nalepený, jakoby, a je to, vyčnívá to z toho tak trošičku řečeno, tak na těch obalech je dobrý, že jsou vždycky o něco větší, takže se to tam krásně vejde. No nic, doufám, že se vám moje video líbilo a ahoj u dalšího.